Daniel Ministr ve druhé třetině využil své rychlosti a parání střelou nad lapačku. Daniela Hufa otevřel skóre. To už bylo ve druhé třetině. V té první jsme toho moc neviděli, co se týče golových šancí. Tady pěkný průnik Miko Salmia, který ale pokryl výborný Michal Postava. No a tak Zubři dokázali využít přesilovou hru. Tuhle situaci ještě Zlínští zvládli. Pak ale Antonín Pechanec nic nevymýšlel, napřáhl a zvýšil v prostřední části na 2-0. Ve třetí třetině Berani dokázali vyvinout solidní tlak, ale ujala se pouze tato situace po výborné přihrávce Martina Nováka. Snížil na 2-1 Jese Pauku. To však bylo ze strany Beranů vše. Zlínští to ještě zkoušeli bez brankáře. Daniel Huf už byl na střídačce. Tady ještě tyčka po střele Sedláčka. Tohle už je ta situace při powerplay a střely, které však pokryl Michal.